Hej, ombre, už jsem tě dlouho neviděl v divadle. Seber si svých 5 švestek a přijeď, pokud ovšem nemáš v kalhotech. Butch Cassidy a Sundance Kid, western z Bohnic. Divadlo Bolka Polívky, světová premiéra 18. a 19. září v 19 hodin večer. Těší se na vás Bára Poláková, Tomáš Matonoha a Pepe Polášek. Přijeď, pokud nemáš v kalhotech falešný lístek.